Dámy a pánové, vítá vás Soulger. Nahrávky českých a někdy i slovenských SEO setkání. Přeji vám příjemný poslech. Další věc, která je docela zajímavá, že link building je něco, co obecně SEO konzultanti obecně nikdo nechce dělat. Jo, no, je jich výrazně mít a je potom obrovská poptávka, což je vidět i tady, ale mě přišlo vysvětlit, že je to kvůli tomu, že jsme přišli ty lidi, kteří potřebují se a ty lidi, kteří dělají link building. Což si myslím, že by tak mohlo být. No, počkáme si popřed, Max. Tak, a proč je tady Vašek? Tak, kdo z vás Vaška zná? Jako na to. Super. Kdo s ním někdo něco dělal? Myslím, co? Dva. Tak, já taky. Jo. A vlastně Vašek mi doporučil Zdeněk Dvořák a pak jsme se chvilku oťukávali, ukázalo se, že Vašek je docela čistý chlapec. A takže takže jsem ho sem pozval a on si tam dal docela jako takovou maliost. On si tam dal takovou... Ale velký malý. Ne. A on si tam dal docela jako zajímavou věc do ty přednášky, že vám ukáže, jak se žene 400 odkazů každý měsíc. Takže na tohle jsem strašně zvědavý, jak tohle dopadne, protože to mě zajímá hodně. Takže Vaško, já ti teďka předávám slovo. A je to tvoje? Jo, já moc děkuju. Na začátek úplně se zeptat, kdo tady teda dělá aktivně link building, aby jsme tak jako věděli. Tam vím. Jo, všichni. No, ne. Já nevím. Ale vás teda hodně. A říkal jsem si, že to teda úplně z mé strany, nevím jak z vaší, není úplně jako dobrý přístup, že jako většinu z vás znám, tak nějak jako po internetu, ale spoustu lidí ještě neznal teda. Takže tam na konci se pak třeba můžeme domluvit a se jako otevřou další obzory. Já vás vítám teda na svůj první přednášce, kterou mám jako úplně historicky, zatím jsem měl vždycky jenom zkoušky nebo státnice. Ty dopadly vždycky tak jako s odřejnýma ušima, že jsem poprosil, abych odešel, tak doufám, jako, že vás neunudím stejně jako pány profesory. Hned na začátek o toho link buildingu, tak tam mám takovou zajímavou vsuvku, ten obrázek a mně to přijde, že celý link building je vlastně jenom o kecání a jenom o kontaktech a případně o nějakých jako urgování, tak jsem někde viděl, že jsem hrozně otravnej od více lidí. Takže... Takže ale podle mě to je jako, jakmile se o vás začne někde psát nebo říkat jako, že vlastně to otravnosti není úplně tak špatný, protože i když tam mám napsané těch 400 odkazů, je to pravda, minulý měsíc shodou náhod zase nějaká jako statistika, kterou si vedeme společně s dalšíma lidmi, jak jsme získali 550 odkazů minulý měsíc, což je i shodou náhod jako nějaký postup, který se vám budu snažit vysvětlit, jak to tam u mě funguje, ale vlastně může to být na váš a může být další měsíc jako slabší nějakého důvodu, ale ty si ideálně vysvětlím. A ten obrázek je vlastně opravdu jenom o tom, že celá ta moje profese, kterou se teďka na 3/4 svého pracovního času zabývám, tak je vlastně jenom o tom, jako žvanit a psát ty maily. Můžeme klidně rovnou přeskočit teď. Takový výšky jsem zvyklý ještě na obsah, ale věřím, že to všechno provedeme. Než se úplně pustíme do toho, jak pracuju já, případně jak lidi, se kterýma pracuji, tak jak fungujeme, tak jsou tady pár otázek, které k vám mám, který vlastně já jsem třeba slyšel, když jsem začínal, než jsem přišel ke Zdeňkovi Dvořáku. A je to o tom, je to spíš otázka na vás, můžete se hlásit. Kdo z vás bere i odkazy, které jsou no follow. Předem říkám, že to není ty odkazy, které já počítám do těch 400 získaných. Já mám k tomu možná takový jako edukativní věci, proč si myslím, že jsou dobrý brát na jako ty no follow odkazy, případně i jako ostatní odkazy z for. To beru hodně, že jsou ty no follow. Je to z toho důvodu, že co mi se osvědčilo, tak nevím jak vám, ale mě, když třeba píšu i myslím dobrý a čtený jako PR článek, tak nedokážu ty lidi z toho článku dostat sobě na web. Ta organická návštěvnost těch odkazů nemá prostě tak velkou
naopak za mě, kde se prostě i klientům jako osvědčuje, jak já k ním dostávám návštěvnost pomocí té svojí aktivity, tak je právě přes ty diskuzní fóra. Potom si řekneme, jak ty diskuzní fóra si myslím, že by se měly dělat. A další věc jsou určitě brandové zmínky, protože za mě přijde jako zvláštní, když mám klienta a jsem schopný mu sehnat odkazy z top českých webů, novinky, seznam zprávy, tam ne, ale tamhle. Třeba Zboží.cz, ale myslím jako vy opravdu ty známé značky, tak je zvláštní, když je nějaký e-shop, nějaký brand, o kterém se píše takovýhle zajímavých jako velkých portálech, ale zároveň o něm nevznikají žádné zmínky na žádných diskuzních fórech, po případě se o něm prostě nediskutuje, tak si myslím, že i když jsem se dozvěděl, že Google je hrozně hloupej a že to nedokáže to jako rozpoznávat, tak si myslím, že třeba za pár let jako bude vybrána relevance v tom, že když se o něm píše někde na velkým magazínu, tak by se o něm měli ty lidi i diskutovat a zase prostě můžete to brát do povědomí a ty zmínky jsou za mě určitě braný. A no, Můžu se zeptat. Nebude, ale já jsem taková... Ano, nic. Proč myslíš, že to Google jako nebere v potaz? jako ty... Brandový zmínky. Říkám, že ty si myslím, že právě naopak, že bere v potaz. A že to bude tak, že jako furt se bavíme o tom, že když se o něm píše na velkým magazínu, mělo by se prostě o něm i logicky diskutovat někde na nějakých věcech další. Kde ty nofollow odkazy získávám já zpravidla, jak to jsou diskuzní fóra, jsou i další věci. Z těch diskuzních fór tam je potom i výjimka, že se dá schánit i nofollow odkazy, ale to vy asi všichni víte. Je potom věc, jak takový zmínky vlastně získávat, protože určitě, kdo jste to zkoušel a já doufám, že asi si myslím, že na začátku jsme to zkoušeli každý, tak třeba mě osobně se stávalo to, že mě prostě ty zmínky mazaly. Mazali to prostě po nějaký jako intervalu. Logicky, protože kdo by na svém magazínu chtěl mít nějakýho kluka, který pracuje pro tu značku a snaží se tam vytvářet nějakou diskuzi. Já být majitel toho webu, jak to mažu taky. Je tady někdo, kdo toleruje na svém webu a má tady web a toleruje takové diskuzní zmínky, které jsou typicky od link builderů. Máme tady jako takový hoď. Ale já záleží, když ten link builder používá mozek a je to relevantní, je to třeba, a není to jako skvělý článek, přečtěte si můj návod, jak postavit auto. Jo, je to tak a to já myslím tak, že já na to doporučuji 3 základní strategie, na to, když se to někdo snaží dělat. První strategie je taková, nežeňte se prostě čistě tím odkazem, budujte si ty svoje jména na těch Mimino a tak dále. Budujte si tam ty lidi, prostě dávejte tam různý příspěvky bez odkazů, bez zmínek, prostě snažte se vytvářet diskuze, odepisovat a jednou za čas prostě, když ten váš účet už bude mít nějakou hodnotu určitou, tak si se myslíte, že když tam pošlete ten odkaz, tak to nikomu vadit nebude. Ale prostě myslím, že bylo na dalším slajdu. Ale a my navrhuješ, jakože ten profil, který si buduješ na tom diskuzním fóru, má být nějak zaměřen, jakože asi se když nedá věřit, že já nevím, Vašek Brinda rozumí autům, povinným ručení, zároveň vodce a pak ještě po večerech háčkuje. Ale já když jako typicky si nemyslím, že, a to mluvím jako otevřeně, jak to dělám já, nevím, jestli to je eticky úplně správně, ale jako třeba můj přístup jako že na Mimino, já prostě, a může to znít jako prostě, tak já se tam nebudu vystupovat jako Vašek Brinda a vím, že se jako o tom moc jako nemluví, za mě to tak prostě je, že na Mimino já se napíšu jako Karolína a dám tam svoji copywriterce, řeknu hele Kájo, prostě prosím, píš tam ty diskuzní příspěvky, dám ti za to nějaký peníz, když tam napíšeš 4-5 jako do měsíce a to si myslím, že jako ta relevance toho, co jsem jako myslel a ta Kája třeba bude vidět o kočárku nebo bude vidět o nějakých jako dalších věcech. To je ta první věc, to znamená budujte si ty věci sami nebo řekněte copywriterům, hele, zkuste tam něco takového napsat, ono to nezabere tolik času, protože se v tom třeba, když jste máma na mateřský, tak jako asi o tom bude něco vidět. Další z těch věcí je, a to se moc neříká, ale taky jde možnost to oslovit už stávající lidi, kteří píšou na těch diskuzích, zase dáte jim nějaký peníze a oni vám tam napíšou tu zmínku. Tím, že budou
relevantní k tématu, nebo už tam budou nějakou historii, tak zpravidla ty zmínky tam zůstávají. A poslední věc je, že si můžete ten účet od něho koupit. To znamená, že jakmile vy už si koupíte zajetý účet, který je na té diskuzní nějaký platformě, tak už zase vy s tím dostanete tu historii a je možný, že vám tam ty odkazy budou zůstávat a jsme u toho, že vlastně vám budou vznikat nějaký brandové zmínky s odkazama, budou vám vznikat nějaký další odkazy, ze kterých ty lidi reálně můžou k vám k tomu vašemu klientovi po případě na váš web jako zajít a udělat tam nějaký obchod. Když... Jo, podařilo se nám tam koupit diskuzní offerující na jednom web, který se zaměřuje na módu, tak jsme tam psali a koupili jsme jich několik, ale potom tím, že všechno stojí nějaký čas a pak jsme se rozešli s těma copywriterama, tak tam to jako skončilo, ale jde to. Jo, jsme u toho, že to nebylo úplně úspěšný, my jsme si typovali takový lidi, který třeba měli nějaký příspěvek u něco, co nám vyskakovalo někde a byly to starší příspěvky nebo starší jako diskuze a ty lidi už potom dál nediskutovali a byl tam na ně třeba mail nebo byl tam na nějaký spojení. Tak těm jsme psali, ta úspěšnost byla jako třeba 1 z 50 rozval, takže jako... Plácená. My jsme to kupovali za 200 korun. Ne. Jako jsou potom diskuze, jako které jsou prostě zavedený a vás to tlačí v patě, protože vyskakují na nějaký klíčový slova první v serpu a tam se prostě nedostanete, no. Takže, ale tady to byly takový, tady to mluvím čistě jenom o těch lidech, kteří tam jsou, tak těch jsou prostě jako hodně. Ale jiná věc, která je, tak si i poslední jako já, čistě já jsem jim napsal můj záměr, který jako zatím mám, že to budu dělat a ty lidi to prodávali. Ale jako větší úspěšnost za mě je, když ty lidi oslovíte a řeknete jim svůj záměr, že vy máte nějaký problém, který chcete vyřešit, že jim dáte, abych zase otevřeně, tak se to pohybuje 10, 20, 30, 40 korun třeba za ten jeden odkaz, který tam zůstane po dobu 30 dní, to je u mě například, takže taková jako cena za ten jeden odkaz tam potom je. Ale je tam pravidlo, že těch 30 dní tam musí vydržet, je to třeba u mě blbost, za mě, když tam zůstane 30 dní, tak tam většinou už potom jako zůstává a já už potom ty odkazy znova nereviduju, ty, které jako získávám z těch diskuzních kolem. Co jsem tam měl na slajdu předtím, já jsem tak jako přeskočil, používáte někdo nějaký tooly nebo nějaké rozšíření v Google Chromu a tak dále? Jo, ale za mě je zajímavé, pokud se jako zabýváte tím link buildingem nebo obecně a potom bude i zmínka o konkurenci, tak je za mě zajímavý tady ten doplněk, ten nofollow, který vám vlastně ukazuje to, který odkazy vlastně na tom webu jsou nofollow, bez toho, aby byste někam museli to složitě hledat z nějakého zdroje. A je to typicky, že se takhle označí takovýmhle kapovaným červeným a vy víte, že to je typicky nofollow odkaz. Takže i to potom jako se můžete jako rychle prostě zjistit, kde se třeba ten konkurent dostal, ale bez toho, ani by to byl nofollow odkaz, ale nofollow odkaz. Tady to je od Zdeňka Dvořáka, co mě učil. To byla první věc, kterou mi tam ukazoval. Můžu se zeptat, odchytit ten screenshot, že ten text je tak boží, že vypadá, že dává smysl, ale nedává vůbec žádný smysl. Nej to zboží. Otestádo.cz. Jo, to chápu. Je nejlepší mobil z iOS. Není jiný mobil z iOS než iPhone. A navíc v roku 2020 jiný nevyšel, jo. Tak jim to tam můžete napsat. Ne, radši ne. Co afiláci, ne? Jo. Nic neříkám, jo? Všimněte si, že jsem neřekl nic. Pomalu, ještě ne úplně se dostávám k tomu vlastně, jak si myslím, že, ale podle mě tady ten jako teďka slide bude takový úplně bezpředmětný, přesto jsme si všichni hlásili, že vlastně link building nějak děláme, ale kdyby náhodou ještě se teďka jako dělá hodně to, že ty lidi prostě nejsou e-shopy nebo velký weby, tak se snaží vychovávat i své vlastní link buildery, tak za mě jak začít určitě taky nějakým školením. Já jsem třeba zkoušel člověka, něco mu předat nějaké své zkušenosti a prostě jsem to neuměl, protože nejsem takový ten, jako co jako ukáže ti dělej tohle a tohle,
ale podle mě třeba jako Zdeněk Dvořák, který si myslím, že jako kdybyste někdo přemýšlel, to je za mě top, ale tím to nekončí určitě, protože i potom, když byste se se Zdeňkem bavili víc, tak on vám řekne, že on ty lidi to naučí, ale potom tam je hrozný malý výtlak z toho, že ty lidi prostě nejsou v kontaktu a nesnaží se dál jako budovat to své povědomí o tom link buildingu. Není to žádná raketová věda, prostě jako napsat někomu mail si myslím, že není úplně složitý, ale za mě ty autority hackers, tak na ty koukám třeba já, protože mi to docela líbí. Potom za mě je zajímavý informace dostanete ve skupinách, různých facebookových nebo jakýchkoliv. A navíc většinou, když tam jako vidíte, že se tam diskutuje, tak zase jsem dostal, že jsem otravnej tím, že po ty diskuzní fóra nebo kde to bylo na Facebooku, tak typicky vždycky ty lidi oslovuju a říkám, hele, vidím, že tady diskutujete o link buildingu, nechtěli byste se mnou něco jako spáchat, něco vyměnit a tak dále. Potom tím, že ty lidi jsou typicky ohřátí na to, že link building začne dělat, tak tam je prostě mnohem větší úspěšnost toho získat ten odkaz, než psát přímo třeba na e-shop, na info@e-shop.cz. Tak ty lidi vlastně chtějí ty odkazy, oni tam jsou kvůli tomu, aby ty odkazy dostali. Tady je potom diskuzní otázka, jestli je pro vás zajímavý, kolik lidí tady pracuje v agentuře aktuálně? Nebo si prošlo agenturou? Jo. Takže to je takový vlastně, jestli já třeba ne, ale podle mě i projít si agenturou a vidět jako ty pohledy těch jiných lidí, nebo se nechat typicky zaměstnat takovou nějakého velkého e-shopu, tak je určitě to, co vám ty jako lidi dokážou, jsou nějaký, je to pro vás určitě nějaká zkušenost, získáte tím ty kontakty, určitě do budoucna, potom vyděláte si tam nějaký povědomí, typicky za to agentura nebo zaměstnavatel vám podle mě bude platit klidně to školení, je to na domluvě. A potom jako alfa omega celého mýho link buildingu taky si budovat kontakty. Já jsem si začal budovat kontakty od začátku svého působení, snažím se do jedné googleovského dokumentu, tak si zapisovat skoro všechny lidi, který tam mám. Aktuálně tam máme zhruba 2000 webů, tak se něco přes, hodně se to mění. A moje zkušenost je i tak, můžete namítat, že jako za těch pár let, tak ty lidi třeba skončili na tom webu, ale ještě se mi nestalo, že kdybych napsal na ten mail, který má přiřazený k tomu webu, že by mě dál nenasvědlovali potom na další mail nebo na další lidi, kteří potom mě dovedou k tomu webu, kterýmu já chci. A to je vlastně celé moje povídání. Je několik za mě věcí, jak se ta databáze těch lidí dá evidovat. Za mě funguje ta googlovská tabulka, to je taková moje preference, protože to můžu se k tomu připojit, kde chci. Můžu to si propojovat do různých svých dalších tabulek, které já si dělám, nebo různé analýzy, tak tam si to z toho, jako ten Google už je tak, že vy to tam jenom dáte přes nějakou funkci ten odkaz a vás to bude propojovat, takže já když si dělám web analýzu třeba, tak tam přesně vidím, když konkurent má například ten odkaz už a já si k tomu přiřadím ten svůj web, tak já zjistím, jestli jsem schopen třeba nakoupit ten odkaz rovnou, nebo ho vyměnit, nebo jinou spolupráci. Další věc určitě, kde se dá evidovat kontakty, a je to spíš, když jsem začínal dělat pouze pro Testáru, kde já jsem začínal dělat svůj link building, tak je Colabin, tam já jsem se snažil zapisovat každý získaný odkaz, tak jsem si tam dal k tomu kontakt, který oni už se potom jako různě tam jsou stejný, nebo když to vždycky založíte. Určitě to je dobrý i v rámci second link buildingu, teď se potom můžeme pobavit, protože já potom, když jsem hledal do PR článku, měl jsem jednoho klienta, a do PR článku jsem se snažil dávat 3 odkazy na různý subjekty, tak jsem typicky dělal to, že jsem odkázal na nějakýho kolegu, který jsem měl v Colabinu a napsal jsem, hele, získal jsem na tebe tady odkaz, bylo by možný, že bys na mě zase někdo odkázal ty. Zase je to věc, která vás stojí vlastně 2 maily a většinou to funguje, pokud to dává smysl, a když takhle se povede jednou, způsobí to tím, že pokud vy ten second link building vlastně funguje, takže vy si posilujete ten odkaz, který už jste někdy získali, a je to za mě jako zajímavá věc, můžeme diskutovat, jestli to má cenu, nemá to cenu. Za mě prostě, když posílíte článek, kde máte odkaz, tak ten článek má schopnost se posunout jednak v tom serpu vejš, jednak určitě bude mít větší hodnotu a tak dále. A poslední, to je teďka novinka podle mě, nebo ne tak dlouho, jsou ty Google kontakty, které nevím, jestli s tím někdo máte zkušenosti a zkoušel jste to. Dobře.
Já nevyužívám, protože já nemám vlastně tu databázi, kterou ty, ale teďka Google, nevím, jestli to víte, vlastně kontakty, který máte v Gmailu, což vlastně je v Google kontakt, se dají používat krásně v tabulkách v Google dokumentech, a je to provázaný. Takže když vy tam napíšete zavináč a napíšete jméno někoho, s kým jste si někdy psali, tak on vám udělá takový hezký jako prvek a je proklikávací, má vlastně všechny tyhle ty věci a funguje to strašně dobře. A je tam ještě jedna věc, vlastně Zdeněk na tom psal na Twitteru, že vy si v Google kontaktech můžete dávat uživatelský pole, to znamená třeba osloveno, neosloveno, je to blbec, jo, už nikdy se s ním nebudovali. Jo, a podle toho se dá i filtrovat, což je docela hezký. Jo, úplně jako jednoduchý. Google jde obecně tím směrem, to se jako už dlouho, nebo je to vidět na různých těch krocích, akorát, že až tohle to udělá, tak všechny Notiony a všechny podobný podle mě budou mít dost velký problém. A mně se třeba nepodařilo tam nahrát zpětně, ty kontakty zpětní, že jsem je tam jako nedokázal jako udělat. A když je do Google kontaktů naimportuješ, to nefunguje? Nespojí se mi to potom, jakože některé třeba maily jsou jako přesměrovaný na jiný a tak dále, takže mi to nefungovalo. Ale jako určitě jako jako já radím první, co vždycky udělat, tak začít si budovat tu svoji databázi těch kontaktů, vždycky se to bude hodit. Tak jako tady to je určitě teďka cesta, která bude pro vás pohodlná, že to budete moci někde vyfiltrovat, najít, zase přesdílet a tak dále. Můj systém, jak já sbírám ty kontakty, a zase je to takový jako, že jako u mě to NDA a takový to GDPR, a vím, že to funguje, ale zatím jako tak balancu na tom, že většinou mým jako v komunikaci, když já dělám nějakou výměnu, tak můj poslední mail, který já vždycky se snažím napsat, tak je hele, nemáš nějaký další kontakty, se kterými by si mě mohl spojit a já tě zase propojím s někým dalším. Je to takový to, že ten člověk chce získat další odkazy vždycky, takže on máme většinou jako se domluvíte, že hele, já chci segment nějakého elektra, tak prosím, nemáš někoho, kdo má web o elektru a já ti zase můžu propojit s někým dalším. Další z věcí, databáze s kamarády je taková, že vlastně můžete mít i databázi, kde vlastně vy poptáváte nějaký segmenty, například cestování, technologie a tak dále a zkoušíte se domluvit, jestli někde nenajdete nějaký propojení. A poslední, vyměňovat kontakty, nevím, jestli jako, už jsme trošku za hranou toho jako celého etického jako hlediska, ale je tady někdo, kdo kontakty vyměňuje. Jo, pane. Nevyměňuje. Jo, ale jako někdy prostě, někdy se to jako hodí, někdy jste jako v ústích a víte, třeba typicky to je u mě Slovensko, kde já nejsem schopen dlouhodobě, prostě se neuchcuju na Slovensku, kde jak bych chtěl a vím, že tam ty kontakty někdo prostě má, že tam sice těch webů je míň, je tam pár lidí. Jo, no, takže takhle se i teď mění ty odkazy. Jenom ta moje tabulka, abyste měli přehled zhruba třeba si tam zapisu, tak na začátku vždycky napíšu web, tomu si přiřadím zemi, jak jsem říkal, máme i Slovensko, případně anglicky někde se hodí. Vždycky téma, to je pro mě to důležité, protože když tam máte těch kontaktů několik, tak to téma je pro mě to, co mě jako zajímá většinou, aby to bylo prostě pro toho klienta relevantní. Do tématu prostě nepíšu třeba cestování, ale můžu tam psat cestování, plus tam jsou nějaký další věci, technologie tam můžou být. A to ten filtr, ten googlovský, když si tam dáte, že chcete zobrazit jenom jako to, co se obsahuje v té buňce a dáte třeba jenom cestování nebo cestovat, tak to vám tam najde. Samozřejmě kontakt, odkud je možnost brát odkaz je pro mě důležitý, protože ne každý weby mají například blog, nebo ne každý weby vám můžou dát odkaz jenom z blogu, můžou vám dát třeba z nějakých jiných dalších aktiv. A forma získání odkazů, jako určitě každý víme, že se dají odkazy vyměňovat, nakupovat, ale jako rozhovory nebo různé recenze nějakých věcí a další spolupráce, který sponsoring je typicky teďka, nebo někde, že když se nebo i teďka zase se dělají takový ty odkazy kvality. To všechno si tam jako člověk může zapsat a potom, když na to přijde, když chce ten klienta dostat na nějaký rozhovor, tak si to vyfiltrujete a když to dává smysl, tak je třeba oslovíte. Potom typicky, když to je PR věc, tak já si tam dávám cenu nebo odkaz, tak si tam dávám cenu.
Na začátku jsem i trošku záměrně dal obrázek z tržiště, jestli někdo ví, jak funguje třeba v Turecku tržnice, tak tam se smlouvá, nebo všude se smlouvá i o ceně, tady se samozřejmě smlouvá, takže nikdy není první cena, kterou oni nabídnou, tak vědí 100%, že to není jako finální. Typicky moje strategie na to je taková, že když nevidím, když třeba s tou cenou nejdeme níž, za to když se jako domluvíme, tak jako potom nějaký množstevní slevy, že vy nakoupíte opět s nějakým kolegou, když jich nakoupíte v otazu ne 10, ale 30, tak to pro ně bude už určitě zajímavější a ta cena zase půjde do zajímavost. Teďka jsem dostal fakturu na stůl, kde bylo od jedné agentury, kde byla cena původní a z toho bylo 98 zhruba procent jako sleva, takže to jsou jenom jako nadsazené ceny, takže jako vždycky to je o nějakém tom smlouvání. A poznámka, to je to, co říkal Pavel, kde vlastně si snažíme zapisovat styl toho komunikace, to je něco jako je v tom Kolabinu, ten poslední tabuňka, takže právě jestli to bylo rychle vyřízený, jestli se tam na něco trvalo, čekalo, jestli to bylo všechno OK a tak dále. Je do té mojí? Ne, jako kem, No, na koncu máme e-mail. Máš dlouhotrvou autentizaci na svém účtu? Hele, já když jako vždycky, když se mě někdo ptá ze známých, co je můj pracovní náplň, tak já než bych mu to vysvětlil, tak vždycky říkám, že se snažím dělat něco na internetu. A on zazáří a řekne, hele, mně se rozbil počítač, ale jak Petr Král tamhle to řekne, tak já jako vím, kde se počítač zapíná, vypíná, takže auto, ne, tady to je. Takže máš jako Gmail obyčejný? Ne, mám tam ty... Máš a přes SMS to nástroj, který já k tomu link-buildingu využívám, je jich jako několik jsem jich tam vybral, který možná jsem je i špatně některý napsal, ale za mě můj hlavní nástroj je také Ahrefs. Kdo tady z vás nepoužívá Ahrefs a používá nějaký jiný? Je tady někdo? Pro mě našel tento malware, takže... Co používá? Ale podle mě nemají ty dobrý za to jako Ahrefs, ne? To bylo jo? Jo. Jako? Ale těch číslech byly dost podobný, ale když jste zpímal, ale jo, jako nebo já takovou komerční přistávku. Ještě Pavel si opět hamburger. Ty kuzici řízek jako má. co teď? Já jsem čekal, Já mám hotový, ale čekal jsem ty Ne, já jsem si chtěl objednat jako já. Já tam mám ty řízečky pro vás. Jo, aha, tak dobře. Už mlčím. Pavel, staješ krytáci. Tak jsme u toho Ahrefsu, jo, tam jsme někde skončili. Takže jsme se shodli, že ho používáme asi z nás většina. Za mě to je opravdu jako dobrý nástroj, který i s pomocí dalších věcí, které si pak řekneme, dokáže nám jako o tom webu říct ty provodní informace. Moje taková pracovní náplň vypadá v tom, když já mám nějakou nabídku nebo posílám nabídku, tak kromě toho, že si ten web projedu vizuálně, jako prostě typicky kouknu, líbí, nelíbí, takový ty věci, jestli tam jsou PR články, nejsou tam PR články, takový to, co známe, tak potom ten Ahref je za mě, když se s ním umí pracovat a ví se, kde ty hodnoty tahá, to si pak zkusíme vysvětlit, tak je za mě opravdu jako super nástroj, který i teďka nově, a to se mi líbí, tak v tom, když to Overview 2,
tak tam jsou vidět i ty Google updaty, případně ty updaty, které udělal ten Ahrefs. A otázka, jestli to je jako to, co říká Google, jestli je pravda v tom Ahrefsu, ale za mě to prostě tam, když jako byl nějaký problém, tak jsem tam to jako viděl. Typicky já takový problém, který vidím, tak byl ten spamový update, který tam kdysi vyšel 2021, jestli se nepletu, tak tam jsem zaznamenal u 2 webů, že tam jako došlo k propadu. Potom jsme přišli, že to byl problém. Další, který používám, a to říkám ne u všech klientů, protože to je zase nějaký nástroj, který se platí, tak je Collabim. Vy, pokud děláte SEO čistě, tak ho určitě používáte kvůli tomu, že tam dáváte klíčový slova a tak dále, jako nejvíc. Já to používám kvůli tomu, že každý pondělí tak mi napíše, Vašku, máme problém, tak já si vždycky leknu a on napíše mi odkazy, které zmizely nebo který se nedohledal. A za mě třeba schopen odhalovat líp ztracený odkazy než ten Ahrefs. A zpravidla jako není lepší pocit, než když pokud bavíte všechny ty, napíšete ty maily, kde jako to chybí. Keyword Finder nevím, jestli znáte. Je tu někdo, kdo ho nezná. Za mě to je nástroj, který je taky placený a nevím, jestli tam je free nějaká verze. Ale za mě odhaluje dobrý klíčový slova, který, nebo dobrý, jako dá se podle nich dělat za mě dobrá klíčovka, kde já to využívám, tak tady, když já píšu PR články, tak se snažím vždycky ty články dávat tomu nějakému tématu, který se na tom webu typicky píše. Snažím se, aby to bylo potom i ten článek čtený. Mluvíme o PR článku, který je někde vyskakuje na homepage, nebo je případně nějak dál jako pušovaný na tom, aby ty lidi to opravdu četli. A to mám to je pro mě PTM. Takže jako klidně vyzkoušejte, Keyword Finder je tady to logo a za mě to jako umí tam dávat dobré otázky, umí tam to obecně to vyhodnocovat celý, ale je to opravdu čistě na ty klíčové slova. SimilarWeb, je tady někdo, kdo nezná SimilarWeb, jo, kdo ho nepoužívá takhle. SimilarWeb je čistě o tom, že on dokáže za mě odhalit jako lepší návštěvnost, je to čistě jenom, že vy tam dáte web a já si tam kontroluju návštěvnost, jestli ta, co je v Ahrefsu, tak jestli odpovídá. Typicky, když je někdo v Seznam Newsfeedu, tak tam vyskakuje v tom jako ohromně, jako že tam jako ty lidi chodí, když to ten Ahrefs to za mě jako nechytá. Na co jsem zapomněl, tak to je to, co úplně od začátku, primární web je vždycky kvalita webu. Po většinu kvalitních webů, nebo spíš naopak těch nekvalitních webů poznáte podle provodního ohledání. Provodník, když na něj kliknete a když ten web se vám prostě nelíbí z nějakého důvodu, tak za mě vždycky i to znamená nějakou jako nekvalitu, protože ten majitel toho webu tak je neochotný prostě na tom webu cokoliv dělat. Může tam mít jako superové věci, ale i to je prostě primární. Další, proč ho používat, tak vždycky první co, tak já se podívám na poslední články, kouknu, kdy byly napsané, jestli na tom webu se něco aktualizuje, případně jestli ty články prostě nejsou čistě jako komerční sdělení, nebo případně jestli nejsou prostě prospamovaný nějakýma odkazama. A to je takový to první, co se dívám. A Gmailius, to je poslední nástroj, který úplně není jako, nepatří do toho mixu, ale já ho používám kvůli tomu, že on má možnost kromě jiných, tak posílá follow-up maily. A tím, že asi většina, kdo dělá link building, tak pošle těch mailů několik denně nebo několik týdně, několik za hodinu. A často se stává, že vám ty lidi prostě na to neodpovídají. A tím se potom stáváte právě jako Martin Čela. A tím se potom stáváte ty otravný, protože on mám, hele, vyskočí tady já to mám nacenit, první mám po 3 dnech, to mám po týdnu, potom to většinou pouštím z hlavy, protože už jako by to bylo jako moc. Ale on vám vyskočí follow-up mail, ale zároveň si se mi na tom hodně líbí, na tom Gmailiusu, tak to vypadá jako na WhatsAppu. To znamená, že vy vidíte, když si ten člověk tu zprávu přečet a ignoruje vás, tak to jako sice zabolí. Ale jako vidíte to, že on jako, že to není mrtvý účet, že on prostě jako na vás jako jenom prostě kašle. Jo, jestli ale já mám SimilarWeb, jestli se napět také zadarmo, tady ta verze jako já používám, takže pro mě vždycky, když někdo mi tvrdí, hele, já mám na webu 100 000 lidí, 100 000 návštěv měsíčně, já se podívám do Ahrefsu, tam vidím, že tam je 0, tak řeknu třeba prostě jako Ahrefs jako tam neposílá, nebo to stává,
tak prostě kouknout similar webu, když tam je nula, nebo když tam je to minus, jako když tam je to méně 5000, což je pouze znamená, že ho nenajde, tak to pouštím z hlavy, tak jako to je za mě, takže já ho používám čistě kvůli tomu, abych si to ověřil, to, co mi říká Ahrefs. Nikoli jako primární nástroj pro moje jako hledání. Jestli... Na nějaký pozici, ale podle mě, a teď si kecám, vím, že vy můžete blokovat toho bota do toho, aby vám to říkal klíčový slova, ne? Kolik tam je. I protože určitě ten můžu. A já vám pak tam ukážu 2 weby, kde mám v Ahrefsu prostě napsaný, že má nulový klíčový slova a nulový odkazový profil. A přitom vím, že ty weby jsou jako známý. Ale doufám, že to tam mám ve screenshotu, když tak to potom si projedeme v tom Ahrefsu přímo, tak ho tam mám jako přístupněný online tady, takže se tam projedeme. Ale ono, ještě k tomu SimilarWebu. Jako ty čísla, které dává SimilarWeb, jsou samozřejmě špatně, jo? Ale jsou stejně špatně na všech webech, jo? To znamená, že když se až vylete sebe 5 webů a koukneš se na náš SimilarWebu, tak vidíš trendy mezi nima, jo? Ale že ty se nedozvíš vlastně, jakou to má návštěvnost, ale víš, že tenhle web má třeba 3x větší než tenhle. No, jako čistě pro mě to je jako čistě kvůli návštěvnost. Tam jsou ještě nějaký data, které jsou zajímavé ke sledování. Nebo to? Jo, a já si... Tak. A teďka podle mě, a to zase nehádejte po mně z peníze, jestli se pletu, je možný, že to je třeba tím, že ty weby jsou v seznamu newsfeedu, tam vyskakují, jako ta návštěvnost vyskakuje na tom SimilarWebu. Takhle mi to bylo jako odprezentovaný tehdy. A já to beru jako, že si myslím, že to může být jako pravda. No, jako otázka je od tebe, jestli bere SimilarWeb data i z jiných vyhledávačů. A typicky to řeknu... To nevím. Prima Inspirace se jmenuje. Je tady někdo, kdo má vlastní Prima Inspirace web? Ne. Jo, známe jako Jo. A přesně Azure říká, že má jako malou návštěvnost a SimilarWeb má jako u něho obrovskou návštěvnost a když já tam mu pošlu článek, tak z toho článku mi chodí prostě lidi. Jako vidím jako, že z toho přišli, takže kdybyste někdo chtěl nějaký zajímavý Prima Inspirace CZ, si myslím, jako, že jako jeden z takových těch, jako, který to je jeden z mála webů, ze kterým klientům jako potom chodí jako lidi a nevím. Jo, a proto si myslím, že to, co jsem říkal, že tam bere ty různý další referály, takže si myslím, že by to mohlo být jako pravda v tom SimilarWebu. Ale jako většinou já jsem takový, že se snažím věřit těm nejdřív, co mi napíšou tu hodnotu, jakou to má, protože jako typicky vy mu můžete napsat, hele, tak mi pošli screenshot jako z Google, ale když to ti zabere vteřinu a když se cuká, tak to jako většinou, když vám to jako nesedí. Nejlepší web, že jo? Mám tady, protože v Ahrefsu první, co je, tak každý historicky zkoumáme to DR a někdo píše, ale nekoukejte na to DR vůbec. Za mě to je prostě dobrá metrika, když víte, jak s ní pracovat, nebo jak funguje. To DR funguje, prostě je to něco, co vám řekne, jestli ten web je úplně špatný, když plně jako nějaký požadavky, když tam je typický, teď ukážeme si druhý příklad, což je, určitě vám chodí taky mailem různý zprávy, že ale na pozici mám 100 webů, vysoký DR, je to pro mě, dávám super cenu, když si jich nakoupíte 100 článků, tak jeden článek bude stát 100 korun, my vám ho napíšu a vy se na něj podíváte, zjistíte, aha, DR 63, to někdo jako pochválí, nebo to bude super pro můj web, ale potom vlastně vy zjistíte, že to DR funguje na principu úplně, jak si to myslím já obecně, mělo by to tak být, že on počítá, kolik vám přijde odkaz, kolik je na tom webu odkazů a sílu těch jednotlivých webů. To znamená, že tady ten web, Rodina 24, tak to je majitelka, má asi 100-200 webů, který mezi sebou prolinkuje a má tam nějakým způsobem odkazy, které prostě jsou silný, ale jsou jako zase tady z těch webů, je to nějaká struktura taková, že to ten DR spam, prostě nefungují ty weby, jsou úplně zbyteční. Za mě přinejmenším, co se stalo,
takže Google je snad natolik chytrý, že ty odkazy bude ignorovat, ale pokud tam budou podle mě i nějaký do budoucna, až se tomu začne v Česku víc věnovat tomu link buildingu, tak pro ní úplně nebude složitý odlišit ty, který na vás jako byli spamem udělaný a ty, který vy jste reálně nakoupili, protože tady to je web prostě, na kterým nakupují agentury, nevím, vás, není vás, ale taky zhruba agentury na nich prostě nakupují ty odkazy a ty weby potom dokážou až ložit. Takže jako kamenej doména, který mají třeba to jde, 50, jsou prostě ty kama, si nakoupí, napálí na to nějaký obsah, tím pádem jako může rozdať na živnosti, ale bez kým jde. Takže to jako, pokud někdo za tady ty weby nakupujete, tak za mě to je úplně jako cesta do pekel. Hnedka jak jako zjistíte, že se jedná typicky za mě o tady ten spamový jako web, takže že bude mít nulovou návštěvnost, nebo tady má jedna, kouknete se, kolik má zhruba odkazů, kolik má referral, domains, a když se podíváte na to, že ten web jako tady ten zrovna někde tady, ale typicky ty weby vznikají jako vždycky v tom daném roce, tak to je něco, co jako nemohli udělat, to by mě jako nasrali, kdyby to někdo uměl udělat tak jako, že by byl tak jako hnedka jako na topu. Takže jako typicky podívám se, jestli má nějaký klíčový slova, ty klíčové slova typicky určitě nebudou k tomu, co je jako na tom Rodina 24, tak tam budou půjčky a takové ty věci, třeba to se opatrně se mnou, ale jako něco, co jako nebude dávat tomu webu jako smysl. Takže proto si myslím, že to je takový jako prvotní, že za mě to DR, o kterém se bavíme, že je špatný, já si myslím, že naopak, že je fakt jako dobrá metrika, ale musí se s ní umět pracovat. Jako vždycky, když já posílám nějaký report, na to DR se koukám, jestli se to zvyšuje nebo snižuje, snad ne, ale jestli se zvyšuje, tak jak přibíráme ty nový weby. Ty obecné pravidla v tom HDSu, který já používám, tak jsme si skoro všechny řekli, ale musí odpovídat ta návštěvnost tomu i velikosti DR, to je to, co jsme viděli před chvilkou. Odpovídá relevantní počet klíčových slov, když to bude web o nábytku, tak bude divný, když bude mít jako u sobě klíčový slova, které jsou na něco jiného, úplně na jiný segment. Ty můžou vznikat tak, že říkám furt agentura, ale klidně kdokoliv jiný, kdo pracuje pro nějaký web, tak prostě napsal hromadu článků a nemá je kam dát a zjistil, hele, nábytek 21 CZ mi tady dá článek do 100, je jim jedno, že to bude o autech, tak ho tam dá, takže to je to, že potom nebudou odpovídat ty relevantnost a vždycky se snažíme, aby ten web byl i na ty klíčové slova co nejvíce relevantní. Netoxický odkazy, to je za mě to, co si myslím, že může být jako pro mnohý průšvih. Já jsem shodou náhod, teďka, když jsem byl na dovolený v zahraničí v Africe, jak jsem řešil něco podobného, jsem seděl v lobby a volal jsem s jedním klientem, tady to je zase ta rodina 24, o které jsme se bavili. A říkal jsem, hele, oni nakupovali přesně tady z těch webů odkazy, já jsem říkal, hele, oni na vás furt odkazují slova porno, jak jsem to porno řekl asi 20krát, tak ty lidi v tom odby se na mě jedině koukali. Takže typicky, já když se snažím koukat, jestli ten web je zdravý, z toho odkazujího hlediska, tak slova, který si tam dávám, tak je porno. Zkouším si tam dávat kasino, abych zjistil, kam to kasino jako vede, prostě jako čisto tam jako je. Koukám se na sex, na úroveň. A občas se kouknu, jestli tam jsou jako půjčky, protože nějakého mýho morálního hlediska, jako jestli prostě, když tam je hodně nějakých půjček, typicky nějaký nebankovní půjčky do Vejplat a tady ty šílenosti, tak se snažím, aby to ten klient tam jako neměl odkazy z takových webů. A to jsou ty, ano? No, jo, z toho, který se jmenuje terorismus. To se zkouším a jako to je takový jako terorismus nebo šikana, násilí a takovýhle tady ty věci. Jako to je už když jako většinou, když si tam dám sex, tak tam jako, když tam je, tak tam jinak bude něco dalšího, jo, ale jako, když to je nějaký jako politický, to mi nevadí úplně, to jsou typicky, to bude jako novinky, nebo i dnes, že jo, tam se nějaký odkazy, tak ty se tam jako objevujou a většina z nás jako se snaží dostat tady na ty weby, i když jsou
jestli se někoho urazím z nepřátelského táboru, ten i dnes, tak i tak se jako snažím tam ty odkazy jako občas jako mít. Takže za mě to jako nevadí. Já Semrush nepoužívám. Ne. Jako na toxický odkazy jsem opravdu ten Age Semrush nemám vůbec zaplacený. Ale jako snažím se teda koukat na ty ostatní klíčové slova, které na tom jsou a snažím se koukat, na jaký pozici ty klíčové slova jsou. A z toho vyplývá potom to, na jaký ty cílový URL se já snažím dostat na tom webu, tak je to, že v Ahrefsu je na boku v tom linku si můžete najít nejlepší stránky na tom webu. Buď podle těch klíčových slov, že si dáte klíčový slova na prvním místě, proklikne vás to tam, ale typicky se snažíme dostávat na ty články, které jsou jako nejvíc jako postavený. Proč? Protože tam je největší relevance, nebo musí to být relevantní furt, ale je tam největší šance, že i z těch odkazů k vám potom na ten web nebo k tomu klientovi přijde člověk, který tam udělá tu konverzi. Já bych měl dotaz k tomu pornu. Proč myslíš, že jsou toxický? Ale nemyslím si, že jsou toxický. Chtěl bys fotkat s Pornhubu? Nechtěl. Ne. Z homepage Pornhubu bys odmítnul? Nechtěl. Já ne. Jo? Jsem přesvědčený, že by jako Bukovka, víte, jaká je nejdražší doména, která se na světě prodá, někde jsem počil? Porno.com. Ne Pornhub, ale jako... Ale jako je to jako, já jsem se snažil, ale tím mluvím furt já, ale aby to byla i trošku diskuze, je někdo, kdo by chtěl odkaz ještě z Pornhubu jiný než Pavel? No, rozhodně neříkal kdo. A proč? Jako, beru, kdybyste jako... Sex shop, máme sex shop. Máme sex shop. Jo, ale jako kdybychom měli e-shop na jako sex shop, růžovej koník CZ, jestli by to pro nás bylo jako relevantní brát jako URL, kde se objevuje porno. Určitě. Jo? Za mě super odkaz, to je něco jako z homepage seznamu, že jo? Tam máš taky spoustu odpadů. Kdo by nechtěl svobodní stránky se závost? To je tady nějaký sran a já jsem se na to. Ale napsali o nás. Takže to je podle mě to OK. Jenom pohled na jakou postánku z toho budu robit. Myslím, že ještě ne, tak hlavně to jsou ukrajinský hleda, ne? Ty neděláš pro žádných sex shop. No, to hodně přihacíš, kamaráde, tam se naučíš ty věci. Jako, vracíme se, že já... Okay. Ale jakože... Jakmile se pro mě objeví jako v URL opravdu porno, nějaký jako v to, jako v celý, tak jestli to je porno, jako prostě... Ne, jakože mně přijde jako... obecně, že by Google nebo jakýkoliv vyhledávač penalizoval obsah za to, nebo snižoval mu hodnocení, nebo ten odkaz by mi byl horší, když je tematicky spojeno strany. To si myslím, že není pravda. Záleží, co lidi o tom hledají. Protože kdyby to byla pravda, tak nedohledáš porno na Google. No, jako jasně. Můžeme se o tom bavit, ale jako za mě to je prostě jako, mám to jako červenou hranici, kterou jako... Tak chtěl si diskutovat, víš? Jo, já určitě rád. No, takhle, jakože záleží, jak děláš onboarding. Jsou firmy a funguje to velice dobře, tí prostě jedou na kvantitu a relevanci úplně ignorujou, jo. A ono to nějak funguje. Samozřejmě je otázka, jestli nezafunguje jenom 10% z těch odkazů, který získají. Ale to nezjistíš, jo, vlastně. Nebo dá se to zjistit nějakýma experiment, ale to je jako vlastně to se nedělá. A pak to můžeš dělat, že budeš mít vysokou relevanci. A ta otázka je, jako co by udělal jeden odkaz z homepage Pornhubu na nerelevantní stránku. Můžeme jim napsat, na to je... Ale já myslím, že já to asi jako... Že... Co si dát večer k růmu?
že by nám asi jako neřekli, kluci, jasně, ale řekněte, kam to chcete, my vám to tam šumle. To se nestane, jo, ale spíš jako uvažuju, ne, ale obecně, ale uvažujeme z toho, že hodně silný a zajímavý web i nerelevantní. Když získáš odkaz, třeba Sideway, tak podle mě funguje vždycky. To je moje zkušenost. Jo. Já třeba takový odkazy neberu. Já se snažím dělat tu Ne, tomu nerozumím, jo, ale jakože si myslím... Jako můžeme o tom, jako samozřejmě za mě, jako ten trend toho Google, je to zase tak, jako co já jako s tou svou radmatělkou anglickou jako si přeložím z toho od těch jako videí, tak je, že Google se snaží posilovat takové stránky, které jsou relevantní na nějaký téma. A podle mě budou relevantní tím víc, když budou mít odkazy z relevantních článků, jako z relevantních strán. Jako to je takový tému jako nevím, jestli zase jsme u toho, jestli ten Google je tak chytrý, že jako dokáže rozpoznat tu 100% relevanci, že když máš typický afiliátský web, nějaký obsahový web, nejdřív tam recenzuješ telefony, dostávají se na první pozici na telefony, potom tam přibalí sekačky, dětský zboží a tady ty věci, tak jestli tu relevanci tím si třeba snižuješ a potom jako zase máš jako portfolio na to, jo, je to jako otázka za mě, jako se snažím získat, že by to byl super silný web, a bylo by to úplně něčím jiným, tak já bych asi tam nechtěl ten odkaz, protože by mi to právě přišlo organický získání. Ne, tomu rozumím. Jako, že tak, jak si myslím, že by se link building měl dělat, to nedává smysl. No? Ale já si myslím, že by to fungovalo. Jo. Jako za mě, jako cíl mu je vždycky dostat odkaz tam, kde by ten člověk jako reálně se chtěl jako prokliknout na nějakou věc. Takže když to budou dostal jsem nabídku, máme v portfoliu na výměny web o rybářství, dostal jsem nabídku mailem, nebo ty, no, tak možná ty jsi někdo, buď já abych se to nepřivlastňoval, ale přišel mi e-mail, že bych chtěl do webu, do článku o tom, jak se zbalit na ryby, kde bylo vaše rybářské vybavení si dejte do krabičky, tak z toho slova krabičky chtěli odkaz na krabičkový diety. To jo, to je... A to je podobný. Že to je to, jako, že to je to, jak si myslím, jako, že by se to dělat nemělo, i když jako ten web o rybářství byl jako silný, jako zajímavý, tak prostě já se snažím to, aby když tam je ten odkaz z těch krabiček, tak aby ten člověk se prostě proklik tam, kam si myslí, že se proklikne. Takže link building z roku 2006 pořád existuje. Já si to pamatuju, já jsem to My se ten článek tam pohnuli. Jak zubnout ulive. Další už taková, jako pokud máte víc času na to si projet ten web a měli byste jako chtít získávat ty odkazy těch nejlepších webů, tak za mě zajímavá metrika, kterou můžeme zkoumat, tak je to, že se podíváme na počet klíčových slov Ahrefsu, kolik má. A já si hledám, kolik má v SERPu na první až 10. pozici. A když to dáme poměr, tak nám tam vyjde zhruba číslo, který jakou pravděpodobnost nebo kolika procenty se dostane ten web na první pozice na ty klíčové slova. A já vždycky, jako moje ideální hodnota je, když to je více jak 5%, a když to je nad 10, tak to je za mě super web. Ale určitě jsou weby, jako je náš Forhub, který jako se snažíme dělat poměrně kvalitně. A prostě tam máme jako, tady tu metriku tam máme 6 a myslím, že to je dobrý web. A třeba to Testádo to má třeba 13, jo, tady to procent. Takže to znamená, že ze 13% těch URL, který tam má zhruba, tak se dostávají na první až 10. pozici. A za mě teda to číslo je 5%, když to je více jak 5, tak se z toho snažím dostat odkaz, když to je míň, tak si myslím, že to je prostě, že tam mají obsah takovej, který ty čtenáře nezajímá, nebo prostě nejsou v tom SERPu daný. No, dostáváme se k tomu, co říká Pavel na začátku, jak vlastně získávat těch odkazů co nejvíc, můžeme potom zase o tom diskutovat, jestli to je správně nebo ne. Já mám typicky teďka nějaký, dejme tomu, pracujeme pro 20 webů, kde děláme link building, a to je něco méně, možná trošku víc. A vlastně ten čas, kdy klienty se snažíme schánět takový, který mají podobný segment cílený. Nemusí to být úplně konkurenti, protože někomu nelíbí, prostě, ale když to je podobný segment, srovnávač oblečení, prodejce oblečení, nějaký fitness věci a tak dále, tak vlastně když já dělám nějakou výměnu, tak je pro mě blbost, jako si škálovat, že teďka hodinu dělám pro
srovnávač oblečení, tak budu schánět odkazy pro něj, ale dělám to všechno dohromady a tím, že třeba Tomáš měl Top 4 Run, teďka si vzal ty boty, že, nebo Top 4 Running, tak na Top 4 Running prostě za mě prostě bude možnost získat odkazy pro všechny ty segmenty a tím pádem vlastně vy navyšujete, kolik těch odkazů vy můžete dostat. Je potom otázkou, jestli je zdravý pro ten web získat, jako když najednou na vás odkáže 5-6 odkazů na nás, za mě, když to prostě ten web je silný dostatečně, tak to je naprosto v pořádku. A s tím se pojí i další věc, že já se snažím dělat velký výměny s velkýma linkmi, artiklou, že jo, ostatní, nebo ale i spousta jako dalších a snažím se třeba v rámci jedné spolupráce vyměnit několik desítek odkazů, 50, 60, prostě jak vám to vyjde, neznamená to, že 50 z jednoho webu, ale většinou ten link builder má prostě pod sebou taky 20, 5, 6, 10 webů, které jsou relevantní na to téma a když to prostě poskládáte, tak jste schopni prostě udělat takhle velkou výměnu a neznamená to, že to musíte udělat v 1 hodinu, ale to, že si to dáte tu práci, nebo zadáte tu práci někomu a on to udělá, máte to v té tabulce, tak to můžete odbavovat třeba 14 dní nebo měsíc, 2 měsíce, až se to odbaví, ale už to tam někde je, máte to vymyšlený, pokud to je relevantní, tak najednou vám to prostě jako naskakuje. Poslední dobu, co se snažím dělat hodně, tak to je to, že po otevření do některých webů klientů, tak nemám do administrace přístup a všechno jako se najednou jako prodlužuje, než abych jako napsal, hele Karle, prosím tě, můžeš mi vložit odkaz tady do toho webu, dostaneme za to tady to. Někde to třeba ani nejde, protože ty weby, ty e-shopy, ty klienti s tím nesouhlasí. Tak dělám to, že nakupuju odkazy pro příčestné výměny, typicky u nějakých velkých obchodních jako nebo mediálních domů, případně o dalších zajímavých za mě jako webů. Nakoupím jich naraz, třeba uděláme dopředu objednávku třeba na 100, na 200 odkazů a já to potom nabízím vlastně těm kolegům, těm kamarádům, těm link builderům, tak nabízím právě ty odkazy, které už jsem dopředu nakoupil. To znamená, že mě nikde nebudou tlačit u toho klienta jako v kapse. Budu prostě vědět, že ty lidi to často chtějí, protože nesnažím se jim nabízet ty jako špatný weby, prostě ty normální weby, které jsou prostě jako zajímavý, ale hodně tam tlačíme na cenu. A tu cenu srazíme vždycky tím, že těch odkazů prostě koupíme řádově desítky, třeba 100 odkazů nebo 50, není jako žádný problém za ten jako měsíc jako otočit a vlastně tím pádem najednou i pro vás vznikne nějaký pro mě nebo tlak, že když jsem nakoupil tady, mám někde sekeru 100 odkazů, průměrně ten odkaz bude stát třeba 3, 4, 5 stovek, tak prostě je to jako dost velká finanční částka mi přijde na to, abych si jako snažil zase jako rychle dohnat zpátky, že ty potom výměny se snažím jako dělat, aby se všechno jako doběhlo. Nevýhoda tady u toho je, že prostě teďka třeba v měsíce mi stalo to, že byly volby, mediální, kde jsem tady ty odkazy nakupoval, tak prostě měl jiný starosti, nebo bylo mi řečeno, že má jiný starosti, než se zabývat tím, aby mi někam vkládali odkazy, takže to posunul měsíc. Najednou teďka mě prostě chodí zprávy, jako hele, my jsme ti tady dali odkazy, ty si nám ještě nenasadil. Říkám, já vím, omlouvám se, to není moje chyba, mám objednávku, tady máte, prostě bude to příští týden. Takže to je s tím potřeba počítat, že prostě nikdy to nejde všechno tak jako jednoduše, ale za mě jako kupovat ty odkazy pro ty výměny a ty zpravidla agentury, že to můžete kupovat jako ve velkým, můžete prostě balík někde a jako nabízet je takhle jako na výměny. A většinou ty weby to chtějí. Jako samozřejmě je to boj, protože jako ty odkazy už třeba z toho domény mají, je od vás ten odkaz, ale když to třeba nejde s jedním odkazem, tak já mu nabídnu 2 odkazy za to a většinou pak už jako svolí. Tady mám mezeru u toho, jak se berete odkazy, když máte na jedné doméně jeden odkaz, chcete i odkazy z té domény další, nebo to je pro vás jako no-go, že například testaru.cz, když web prodej sekačku dostane odkaz testaru.cz a mohl by dostat ten odkaz ještě jednou nějaký URL, tak za mě je to, že já ho vždycky vezmu. Za mě prostě je to, že nevěřím úplně tomu, že jakmile jako dostanu jeden odkaz někde nějakého mega jako magazínu, takže další odkaz nemá hodnotu. Já si myslím naopak, že prostě když vidím, že ten odkaz buď funguje nebo je jako zajímavý, pro mě chodí návštěvnost toho, tak si myslím, že ten web je dostatečně kvalitní na to, abych já získal další odkazy.
proto i třeba, že to bude relevantní a tak dále, takže můžete dát ruku nahoru, kdo berete jenom jedna odkaz jedný. To je zvláštní, že aspoň jeden, protože vždycky, když to napíšu, tak mi píšou, no ale my už odkaz od tebe máme. Můžeme trošku pohrávat si. Co je zajímavá věc a občas se u ní zapomíná, a zapomíná se z toho důvodu, že tam není schopný nějaký jako management třeba uvnitř nějakého týmu, tak je to, že když vy máte například 10 klientů, kteří mají podobný téma a nejsou si konkurentní, tak za mě jako super si prostě vyměnit odkazy mezi těma svýma klientama, je to něco, co vlastně vy napíšete, oni vám věří, že to prostě děláte s dobrým úmyslem a je to, třeba máte top jako klienty na nějaký velký weby, tak to je pro mě jako pokud to jde, to je zajímavý. Další věc je, tady mám jako takhle jsem otazníka, protože Zdeněk Dvořák se zlobil, že už tady jsou PR nebo jsou články, že jsou placené články, ale za mě je zajímavý to, jo. Za mě je zajímavý to, že já když tvořím nějaký publikační plán, vždycky měsíc dopředu se snažím dělat nějaký publikační plán, typicky to je třeba u mě 20-30 článků, které by měly tak nějak vzniknout, někdy míň, někdy víc, tak se snažím dělat dvě věci. Za prvé, do každého PR článku tak dávám vždycky jeden odkaz na jednoho klienta, pokud to nedává logicky další smysl. A ty další prostory, jeden nebo dva prostory, tak se snažím buď vyměňovat, případně prodávat. To znamená, že prodávat tak, že buď opravdu jakože, že mu pošlu fakturu za to, že jsem mu tady umístil odkaz, tudíž pro toho klienta ten PR článek je najednou levnější o tu částku a může se to rozdělit mezi další aktivity. Případně ten odkaz toho vyměním a asi tak celý. Ale zároveň, co se do PR článku, svého článku, placených článku snažím dostávat, tak jsou poslední dobou interní odkazy. To znamená, že já v tom PR článku vlastně odkážu interně na nějakou další podobnou stránku na tom webu a zároveň v tom mailu publikačním, tak prosím ty lidi, jestli náhodou by nemohli na mě interně odkázat právě tady na ten článek, který tam je, protože zase podle mě, jestli jednou Google si bude myslet, že bude penalizovat někdy ještě nikdo, že bude někdy penalizovat nějaké komerční sdělení, nebo protože správně podle Google v každém komerčním sdělení by měly být odkazy sponsor, nikoli dofollow, tak pokud to někdy bude jako brát, jako že mu to vadí, tak určitě ty interní linky, které budou budit to, že ten obsah je prostě organický nebo redakční, tak bude určitě jako pro vás ten top. A zároveň tím určitě zmírníte nějaký pattern, který jako PR článka vzniká, že máte PR článek 3 odkazy nazdar. A tady to je jenom tabulka, kterou mám k tomu, že já se snažím dělat to, že i když dělám nějakou výměnu, hlavně poslední teďka, tak se snažím dělat to, aby ale to je jedno. Snažím se dělat to, aby ty výměny působily, že se jich jako ten člověk, že tomu dá ten čas, že mu záleží na tom, abyste jako dokončili tu výměnu. To znamená, že když vytvoříte nějakou tabulku, která vypadá jako dobře, tam není prostě, kde to není jako halabala, to tam nějaký vždycky souhlasíš, jaký to máme stav, jestli jsem to už zapsal, nebo jestli to ještě čeká na zapsání, portfoliu mu tam dáte, klidně mu to tam i nahrajte data z toho Agency, pokud nemá, většinou mají, tak vždycky jenom to se snažím, že pokud ta výměna vypadá dobře, pokud to jako má i nějaký jako logický spád a vypadá ta tabulka zajímavě, protože 100% výměn se snažím dělat v tabulkách, protože to vždycky podle Google Driveu, potom si to vždycky i podle toho webu vždycky najdu, kde ta tabulka byla, tak je vždycky jako za mě číslo 1, aby to vypadalo nebojte. Vypadalo, že to je zajímavé, ale ještě to konec není. Já jsem začal penalizovat. No, třeba setkal jsem se třeba s mailem, kde mi napsal klučina web, kde bylo například zahradní sekačky a místo tečka napsal .cz. To říkám, ty neumíš napsat tečko, on říkal, ne, já se bojím, že mi ten Google bude procházet jako můj Gmail a bude to. Takže jako
stát se může cokoliv, že jo, takže pokud to jako určitě pro ten Google jako není problém si projít všechny ty, když by to asi jako nebylo legálně správně, podle mě by si prodal ty tabulky, ale jako stát se může všechno, že jo, takže jo, takže já bych jako se s tím, no jako jasně, proto to používám, protože si myslím, že to dělat jako nebude, ale možný jako umějí všechno. Jo. A hlavně si myslím, že to bude v Česku zase, tak to bude to. Když se mě někdo ptá, jak ty odkazy získává, nebo jakým jako procentuálním zastoupením získávám, tak se snažím vždycky dělat výměny. Napsal jsem 50%, protože jsem se bál, že když napíšu víc, že to bude vypadat blbě, ale jako moje většina náplně taková, že já se snažím ty odkazy zpravidla vyměňovat, protože většinou, když to vyměňujete to buď s e-shopem nebo s link builderem, tak si dokážete jako říct, že můžete říct, hele, můžeš mi to dát do nějakého fakt jako dobrýho článku, nebo prostě nic to nestojí toho klienta, což je jako pouze ten spálný čas, a za mě to jsou hodnotnější odkazy, než pouze, když je nafoutíte, protože mám takovou jako svoji věc, že když to může nakoupit někdo jiný, tak vy to můžete vždycky nafoukit, ale jako vyměnit kvalitní odkaz nějakého kvalitního webu, je vždycky pro mě umění. Takže potom tam jsou nějaké další jako aktivity, jakože jako kupuju nějaký PR články, protože jsou určitě weby, kde se výměnou nedostanu. Poslední dobou se snažím psát guest posty, což znamená, to je stejný přístup, jako je PR článek, akorát je zadarmo. Víte, co jsou guest posty, nebo je tady někdo, kdo neví guest post? Tak to je to, co mě jako poslední dobou jako baví a vymýšlet ty témata, který mi někdo navrhne, a potom zpracuju. A to bylo přesný výměny, prostě na každou a nabíjel 30. Zase, podle mě 80% se snažím dělat ty 3 cestní výměny, které jsou, a jako když je problém někde, že někdo neví, jako jak odkázat dál, tak já mu buď nabídnu ten odkaz z toho koupeného webu, anebo typicky většinou, když má klient nějaký web, tak má k tomu nějaký svoje menší weby, které jako nabízím jako 3 cestní výměny, nebo to prostě si vnitřně, že třeba já řeknu, hele, já ti dám odkaz tady z toho hlavního účtu mýho klienta nebo hlavního webu mýho klienta, a já se to potom s tím klientem jako vyřeším, že si vymění jako další odkaz nebo třeba prodej. Takže jako snažím se dělat 3 cestní výměny, ale když to jsou fakt kvalitní weby, kde prostě tlačí na to, že ti odkaz toho mýho webu já prostě chci tak dělám i 2 cestní výměny. Podle mě, když to není jako 100% toho času, tak si myslím, že to jako nelze rozpoznat. Byla tady i taková teorie, že ten Google, i jednou se mi to, nebo párkrát se mi to povedlo, že se vyměnil odkaz přímo s konkurentem, který byl stejně silný, a za mě to bylo takový to, že jsem posiloval relevanci toho webu, že jsem ty 2 weby jako se snažil říct, hele, oni jsou 2 opravdu relevantní na elektroniku, takže jsou schopní jako na sebe odkázat, a prostě tady to vidíte třeba ze zdrojů, takže to jsou k tomu. Jo, manuále. Ono zase potom jako, my se bavíme jako, že získá ten člověk 400 odkazů, 500 odkazů, když se to vydělíme jako 30 dnama, prostě jako denní těch odkazů není zase jako tolik, aby se to jako manuálně nedalo zvládnout, prostě dá a musí, jako je to ta opatářská práce, že to prostě člověk tam musí se datlovat to do toho a tak dále. A poslední věc, kterou jsem zmínil, ještě u toho předchozího slajdu, jsem to přeskočil, ale je to, že i se snažím poslední dobou dělat to, že mám nějaký kolegy s sebou, který buď odbavnou nějaký prvotní maily, komunikují s těma, píšou na ty e-shopy, nebo jsem třeba domluvený, hele, ty chceš ode mě odkaz tady z toho, já ti ho dám, ale sežení za to odkazy odinut. Tak to jsou přesně takový ty weby, takový ty aktivity, které když spojíte dohromady, tak potom jako nabuknává ta vaše práce. Takže já spolupracuji úzce, kde s Tomášem, který jako dělá přesně to, ale všechno jde potom jako tím, že vystupuju pod svým jménem, tak všechno je potom to, že já kontroluji jako ručně. Vždycky všechno nic jako není nasazeno bez toho, abych jako já
nevěděl, co kam jde a co bude za to, takže to je jako takový, ale jsou jako další možnosti, prostě v Česku ty lidi teďka jako určitě budou chtít nějaký brigády nebo typicky nějaký jako studenti, jako ty jako odbavovat ty maily nebaví, mě to třeba nebaví jako psát ty pravodní maily, hledat ty e-shopy, ale těm lidem to nevadí, že to jako dělají. A úplně první to, když máte web a nevíte, kam dát, tak si vždycky koukám na konkurenci, protože konkurence vždycky bude buď o krok napřed, že jo, nebo prostě bude mít jiný odkazy získaný, takže já co udělám, tak si exportuju do svých analýzy, teď se jenom podívám, který tady mám. To je něco takového, co dělám, se snažím pro každého klienta. Je to, že na začátku udělám analýzu konkurence, to znamená, že 4 největší konkurenty, jakým stáhnou odkazový profil z Ahrefsu a potom je dám vedný tabulky, vidíte, mám tam to DR, protože se mi to líbí. Dám si, jestli pomocí nějakých funkcí, jestli ten odkaz má můj klient a tam píšu můj web, první konkurent, druhý, třetí, čtvrtý. Pokud alespoň jeden z těch konkurentů ten odkaz má, tak mi to hodí, že ho má. Zjistím potom náhodou, jestli ho mají oba, nebo jestli dobíhání znamená, že ho ten konkurent má, ale já ho ještě nemám. To jsou ty odkazy, které já se snažím jako získat prvotně, to si potom vyfiltrujeme. A když náhodou tam je třeba, že dobíhání, a já vidím, že jsem schopný na tom webu ho koupit přes PR článek a vidím už tady třeba rovnou jako cenu a to jsou přesně ty tabulky, které jsem vám ukazoval na začátku s těma kontaktama, kde ta cena je a tak dále a za mě potom si můžu vyškrtat ty odkazy, to jsem udělal, nesedí, ale ty, které jako zrovna chci a rovnou ty weby jako oslovuju a za mě to je to, co se mi jako líbí a ono se to líbí i těm klientům, že to vypadá jako zajímavě, tak analýza, potom to mám, když mám publikační plán dělám, tak to tam ty klienti to tam vidějí, jestli ty odkazy už náhodou někdy nemáme, nebo jestli ta konkurence nemá a tak dále. Jo, jsme zrovna u toho, na co nezapomínat, underkování, prostě vždycky obě strany se chtějí vždycky domluvit, neznamená to, že teď mi někdo napsal, že nemá čas na mě, že za měsíc, já jsem mu psal, hele, já jsem napsal, hele, jako když mi věnuješ ten tvůj čas, tak já ti dám odkaz ještě odjinout, ještě navíc a najednou on řekl, jo, tak jo, nedáš odkaz, dám ti 2 zase, jako když je extra silný web, tak si hrajou furt někdo na to, že se snaží jako hele, nedáš mi nahoru 2 odkazy a když jako na mě teďka odkážeš, klidně to zkoušejte, prostě jako není to problém, když jako ten poměr tam prostě je a někdo je ochotný vám dát víc odkazů než jeden za váš, tak jako proč ne? Co se snažíme dělat, tak je ten segment link building. O tom jsme bavili na začátku, to je ten collabing, to znamená, že když já tvořím PR články pro klienta a nechci tam dát jiný sekventy, který se tam třeba tematicky nesedějí, tak se podívám do Collabimu, řeknu, hele, tady na to téma, já jsem získal tady ten odkaz, tak já se ho tam prdnu, to znamená, že já odkážu přímo na ten článek, kde už ten jeden odkaz mám a potom napíšu tomu člověku, hele, já jsem ti tady získal odkaz, neodkážeš zase někde ty na mě a hledejte si kontakty a budujte si vztahy. Já jsem si myslel, že ten link building jako tak nějak to zvládám, ale když jsem si zase porazlít a ještě jsou ty kontakty, jako si myslím, těch webů v České republice prostě jako hromady. A když někdo se ptá, jestli si nedorazil už na svoji hranici, tak jako nikdy. Každý měsíc vždycky se aspoň 20-30 lidí najde, kterýma jsem buď v životě nejednal, nebo už to je třeba před 3 rokama a mají zase jiný weby, nebo mají zase jako jiný možnosti na mě odkázat. Takže se vždycky projedu dám hodně lidí na Messengeru, takže vždycky projedu Messenger jednou denně, podívám se, kdo tam je online a když mi to ťukne, tak mu vždycky napíšu, hele, nevyměníme zase něco. Máte si vždycky, kdo se mnou zkušenosti takový? Jo, no, takže... Asi jo. Takže to je takový, jako, že prostě tak ten Facebook je jako dynamická věc. Jakmile já vždycky rozjednu Facebooku jako messengerovou komunikaci, něco se tam snažím dojednat, pak to hodím do mailu, někdy to je tak, že v mailu komunikujeme o něčem, na messengeru o něčem, ale je to prostě furt o tom, že vy furt píšete, čekáte zobrazenou, ale prostě to zobrazeno nepsal,
napíšete znova, odepiš mi, můžu pro tebe udělat svým, ale to takový to, když jsme byli teďka na tom Zanzibaru, tam chodí ty černoši prodávat ty poukazy, já jsem si připadal, že jsou úplně stejný, prostě říkám, hele, něco můžu pro tebe udělat, bys mi dal odkaz. A Černoch nic. Černoch nechtěl. Černoch říkal, dám slevu. A to je asi ode mě tak nějak všechno. Já tam mám ještě obrázek, protože poslední dobou dělám jenom na internetu, ale máme nějaký dlouhodobější nějakou firmu v zemědělství. Takže když byste mě někdo nenašli u internetu, tak budu mezi krávama. Jo. Já jsem si chtěl dávat točit gatě s takovýma poníkama. Jsem říkal, když se na mě lidi koukali, tak jsem Paškovat na ty, jako jestli jdeš na váhu jak, jako se kolem sobní nebůžeš. No, je to, přijedeš na podnik, je dobrý den, tady to jsou silážní jámy, to je to, co ty krávy žerou a my prodáváme inokulanty, to, aby to fungovalo a zároveň děláme rozbory těch věcí, co oni tam uvařili, takže tady to je vrtačka, důlní vrtač, ze kterým se odeberou vzorky, dáme do laborky. Kdyby na krávě to pohodil. To je dobrý backup plán teda. Už já viděl, jak byl největší. Tak jo, a to je ode mě asi všechno, tak děkuji na pozornost. Přijde vám to málo? Žádný problém. Můžete se podívat ke mně na web www.pavelunger.cz/školení a podívat se na moji aktuální nabídku školení. Díky za podporu.